balónkovou výzvu. The Marek Show. Vyber si hru. Jdeme na to. Balónku do protihráče vybrány. Kdo dá nejvíce gólů, vyhrává. Teď to spočítáme. Maminka má 37, Marek 64. Teď točím já. Hon na kachny. Kdo najde nejvíce kachníček v bazénu plné balónků, vyhrává. 3, 2, 1, teď! Nikde nic. Kachna! Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Jedna, dva. Chci víc kachniček. Marek našel 7 kachniček, maminka 2. Další. Balónkové šipky. Pojďme se podívat, kdo dokáže trefit více balónků a pozbírat tak co nejvíce bodů. Ale buďte opatrní, šipky jsou ostré. Jdeme na další. Balónkový volejbal. Úkolem hry je dostat co nejvíce balónků na stranu spoluhráče. Jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Balónkový katapult. Pojďme se podívat na to, kdo dokáže chytit více balónků. Maminka chytila 4, Marek 3.
Balónkové překvapení. Nyní si musí vybrat balón, který se praskne nad její hlavou. Jste zvědaví, co bude uvnitř? Sedm nebo devět? Sedm. Devět. Ordis. Marek vyhrál 10 bodů, maminka 9. Celkem je skóre následovné. Yeah. Mami, do bazénu. Ha, ale je strašně studený. Dobře, půjdu s tebou. 3, 2, 1. Čau, čau!